sobotu 26. listopadu, tradičně před první adventní nedělí, se v Chebu uskutečnilo slavnostní zahájení vánočních trhů. Ty potrvají celý měsíc a jejich věhlas již dávno překonal hranice našeho regionu. Zároveň po celý den probíhal advent v Chebském muzeu. Oblíbená akce, která v posledních 2 letech musela být kvůli covidovým opatřením zrušena, se konala od ranních hodin. Lidé si mohli nakoupit řemeslné výrobky a pochutiny a pro děti byly připraveny dílničky. V horním patře zaujala příchozí příležitostná výstava s názvem Slepotou život nekončí. Tu připravilo muzeum ve spolupráci s Tyflocentrem Karlovy Vary OPS Středisko Cheb. Její součástí jsou nejen informační banery, ale také psací stroj pro nevidomé, umožňující psaní textů brailovým písmem. Největší pozornost si vysloužil haptický model Chebského náměstí, který vznikl před 7 lety. Ve vedlejší valštejnské obrazárně se předpočetným publikem představili děti z literárně dramatického oddělení Základní umělecké školy v Chebu. Byla to polovina těch dětí, které mám, protože jich mám skoro 70, a dneska vystoupily děti z přípravného oddělení a z prvního ročníku s takovou nově napsanou pohádkou Proč je oslík a voleček u jesliček? A s koledou pak byly děti 4., 5. ročníku, které seznámily publikum s tím, jak se slaví Vánoce ve světě. A tam spolupracovali s náma i klavírní oddělení paní učitelky Lucie Markové a paní učitelky Jany Vildové. Připravili děti, které nám dělali doprovody. Ale jako poslední byla pověst chebská vánoční Miry Mladějovské. A do září bylo jenom 12 známých chebských pověstí Miry Mladějovské, ale k 70. výročí přičlenění Chebska k české koruně vydalo město Cheb novou knížku, krásně ilustrovanou, dá se koupit v infocentru, dělám reklamu. A právě v téhle knížce jsem objevila 13. vánoční pověst paní Miry Mladějovské a rozhodli jsme se s dětma, že ji prostě zrealizujeme a že budou mít takovou krásnou premiéru téhle pověsti. Tak to je asi tak všechno, co jsme tady mohli dneska předvést publiku. Chebské náměstí se mezitím postupně zaplňovalo návštěvníky. Řada z nich si přišla poslechnout chebský jazz big gang, hudební skupinu, jež pozvala na společné pódium legendu české populární hudby Felixe Slováčka. První myšlenka vznikla asi před rokem, kdy jsme měli vystupovat ve Františkových lázních dole na Klonádě a oslovili jsme právě Felixe Slováčka, respektive ten nápad byl našeho trumpetisty Honzy. A ten to domluvil a tak jsme se setkali a začali jsme, a zkoušeli jsme pár skladeb, respektive 3 na začátku. A přijel do Františkových lázních a zahráli jsme si společně. No. Spolupráce pokračovala a na zahájení trhů si těleso připravilo více než hodinový program. Náš big band, jako jazz big gang, měl připraveno asi 6 věcí, jak jsem již říkal, v úpravě Jakuba Žítka, americký vánoční písničky a směs českých lidových koled. No a ohraničili jsme to věcma, které jsme hráli s Felixem Slováčkem. Lidé se také dočkali ústřední písně z filmu 3 oříšky pro Popelku. Vždycky to zatím bylo ve Františkových lázních a já, protože si vážím kapelníka Radima Vojíře, tak se vždycky těším na tuhle spolupráci a věřím, že to nebylo naposled. Po 17. hodině přivítal chebský ponocný na pódiu vedení města, aby společně oficiálně zahájili trhy. Odbyla pát. Tehlas. Odbyla pátá hodina. Před 5 minutami. Chválte všichni hospodina. Sešla se celá chebská rodina, táta, máma, děti, pes, každý opustil svou teplou pec
aby na Chebské náměstí vles. Hned nám začínají chebské vánoční trhy. Po třech letech naplno to chce potlesk. Svou zdravici také návštěvníkům adresoval chebský starosta. Dovolte, abych vás přivítal na zahájení chebských vánočních trhů a především, aby vám popřál klidný advent. A doušku přidal i slavný klarinetista. Hlavně bych si přál, abychom se tady občas, občas za rok, takhle mohli sejít bez jakýchkoliv nemocí covidových, a hlavně, aby už byl konec války. Takže přeji krásné Vánoce. A potom již došlo na tradiční odpočet k rozsvícení vánočního stromku v horní části Chebského náměstí a také špalíčku a některých dalších budov. 3, 2, 1, Letošní smrk cestoval na své místo jen pár set metrů od řeky Ohře. U svítícího stromu si lidé pořizovali snímky, k dispozici byla také výsuvná plošina. Pohledu na náměstí z vrchu se dostalo také těm, kteří si zakoupili vstupenku na svítící ruské kolo. Další návštěvníci pak využili možnost bruslení na ledové ploše před špalíčkem. Krásu chebských vánočních trhů oceňují nejen domácí, ale i návštěvníci z jiných regionů. Viděl jsem to z pódia a je to velmi krásné. Myslím si, že každý, kdo přijde, tak odejde s pocitem, že proto se udělalo hodně. První den vánočních trhů pak zakončil koncert Marpo and Trouble Gang. Chebské vánoční trhy nabízejí návštěvníkům velké množství prodejních stánků s občerstvením a bohatým sortimentem řemeslných výrobků. Otevřeno má také charitativní stánek organizace Kotec. Vánoční trhy v Chebu fungují denně od 12 do 20 hodin. O víkendu pak již dokonce od 11 hodin. A probíhat budou až do 26. prosince. Malá ledová plocha bude k dispozici až do 2. ledna. Podrobný program, včetně užitečných informací a fotogalerie, pak najdete na webových stránkách www.chebskevánoce.cz. Zahájení adventu v Sokolově spojené s programem trhy a rozsvícením vánočního stromu proběhlo v neděli 27. listopadu. Od odpoledních hodin se za chladného, ale slunečného počasí odehrál hlavní program na Starém náměstí. Jako první se představili děti ze zdejších mateřských škol. Vystoupení zahájili děti z mateřské školy Pionýrů, následované předškoláky z ulice Marie Majerové, Alšovy a Vítězné. Děti z mateřské školy kosmonautů na pódiu premiérově doprovodili sokolovští seniori. Společně zaspívali několik písní a podobně jako ostatní vystupující sklidili zasloužený potlesk. No tak my už máme dlouho družbu s dětmi ze školky kosmonautů a buď chodí oni k nám, anebo my k ním a tohle to jsme si vyzkoušeli, to zpívání spolu a proto jsme přišli i sem zaspívat spolu. No bylo to hezké. Děti jsou roztomilí a takový spontánní jsou a my k ním rádi chodíme a oni k nám taky. Od 15 hodin se vedení města a další členové zastupitelstva a organizačního týmu ujali tradičního rozdávání polévky a dalších dobrot. Po 60 litrech svařeného vína, 1000 koláčcích a 150 porcích gulášové a stejného množství čočkové polévky se jen zaprášilo. A než v 16 hodin nastoupila na pódium skupina Patrola Šlapeto, bylo vše rozdáno.
Mezi návštěvníky se pohyboval také Anděl na chůdách a skupina tvořená Mikulášem s Anděly, kterou tvořili zástupci partnerského města Švandorf a která rozdávala dětem sladkosti. Svůj stánek se stovkami kusů vánočního cukroví a řadou ozdob, včetně adventních věnců, měla také živnostenská škola a i zde se projevil velký zájem návštěvníků. No, kokosky, ty už máme vyprodané, takže to jde rychle. Vánoční cukroví je taky vyprodaný, takže to je všechno, akorát teda nám zbývá perničky, ale těch jsme měli hodně, takže ale za chvíli to bude všechno pryč. A dodala také, kam poputuje výtěžek. No, dostávají to žáci. Ano, ano, žáci vlastně dostávají na konci měsíce jakoby odměny nebo to, co si vyrobili nebo vydělali, takže to dostávají žáci. Takže když chodí a chodí celý měsíc, tak mají hezky vydělaný penízky. S postupem času se náměstí začalo stále více naplňovat a před stánky a restauracemi se tvořily dlouhé fronty. Ve 17:45 přivítal moderátor celého dne, jinak místostarosta Sokolova Jan Picka, své kolegy z vedení města, aby společně popřáli příchozím. Vstupujeme do adventního období a já si myslím, že to je takové období, kdybychom všichni měli trošku zvolnit. Trošku zaprzdit po tom celoročním sklonu. A je to čas bilancování, čas přemýšlení, co bude v příštím roce a já věřím, že ten rok bude lepší než ten letošní. Všichni kupujeme dárky těm nejbližším, tak abychom jim udělali radost. A já si myslím, že ten nejlepší dárek, který si můžeme dát, je náš čas. A proto bych moc chtěl, aby jsme si ten čas našli, abychom se setkávali s těmi nejbližšími, s našimi rodiči, našimi prarodiči, protože právě čas ten se nedá koupit. Čas se nedá ani zastavit. A já myslím, že každému z nás při letošních Vánocích někdo bude chybět. Takže mi dovolte, abych vám popřál nejen jménem svým, jménem paní poslankyně, jménem pana místostarosty, ale dovolím si říct jménem všech 27 zastupitelů krásné Vánoce, hlavně buďte zdraví a trávte ty Vánoce zejména spolu. Všichni máme někoho, kdo je nám na blízku, protože nás má rád. A všem nám bych chtěla popřát, ať jsme k sobě laskaví, protože lidskost to je to nejvíc, co si můžeme dát. Místostarosta Jan Picka pak vyzval k tiché vzpomínce za všechny zesnulé a pozval na pódium Lucii Večeřovou, aby zaspívala píseň Ave Maria. A věnujme jim teď alespoň časově malinkou, ale duši obrovskou vzpomínku. Poprosil bych o pár vteřinek ticha a vzpomínek. Poté došlo za hudebního doprovodu k postupnému rozsvícení vánočního stromu. Rozsvítil se také velký medvěd. Závěr zahájení adventu patřil v Sokolově zpěvačce Monice Absolonové, která před zaplněným náměstím předvedla pestrou směs populárních melodií. Nové využití volného času se připravuje na břehu řeky Ohře v Karlových Varech mezi Tuhnickou Lávkou a Chebským mostem. Již brzo na jaře si zde budete moci užívat nových hřišť a dalších relaxačních a herních prvků.
Máme tam novou cestní síť, jsou tam zpevněné plochy, které jsou v kombinaci žulová dlažba s drnem, je hotová plášť, jsou hotové zpevněné břehy, které jsou určené pro sezení, pro procházku, pro komunikaci. Jsou připravené plochy, kde bude osazena ta část těch herních prvků a dá se říci, že teď už jenom čekáme, jak budou průběžně chodit ty jednotlivé hrací prvky, tak budou osazovány, ale dá se říct, že to gro, to hlavní, tak už je hotové. Novou relaxační zónu si budete moci prohlédnout již při novoročních procházkách. Do začátku prosince má stavba jako limitní termín. Já předpokládám, že po dohodě se stavbou tak se to uvolní dřív s tím, že prostě ty části, kde by se měly osazovat ty herní prvky, tak se třeba jako oplotí, tak aby tam nemohli jako děti, lidi, protože jsou tam stavební jámy, ale jako předpokládám, že čím dřív, tím líp bude to, že otevřeme ten prostor. Celá úprava tohoto úseku pravého břehu řeky Ohře vyjde Karlovarskou městskou pokladnu na 40 milionů korun. We'll be right back.